Smart technológie v dnešnej dobe hýbu svetom. Takmer na všetko existujú mobilné aplikácie a takmer všetko si môžete kúpiť cez internet. Na Slovensku v porovnaní s inými krajinami je oveľa viac rozšírené používanie bezkontaktných úhrad platobnými kartami. Mesto Prievidza nechce byť pozadu. Máme záujem, aby Prievidza bola moderné mesto aj z hľadiska informačných technológií, aby naozaj napredovala. A je to začiatok nejakej spolupráce so spoločnosťou Mastercard, ktorú teda budeme rozvíjať. Tých projektov, ktoré budeme realizovať, bude určite viac. Tými úvodnými, ktorými by sme sa chceli zaoberať, je práve platenie, teda spôsob platenia pri parkovaní. A potom je to vysúťaženie vlastne už potom v budúcnosti teda dopravcu a zabezpečenie, aby v našich teda prostriedkoch mestskej hromadnej dopravy bolo možné takisto platiť vlastne platobnými kartami. V Prievidzi momentálne platíme za parkovanie buď jednorázovými platobnými kartami alebo prostredníctvom mobilného operátora cez SMSky. Tieto možnosti chce Prievidza ponechať aj naďalej, no chce k ním pridať aj modernejší spôsob. Bude navrhnutá aplikácia, kde si teraz zaregistrujete vašu kreditnú alebo debetnú kartu a následne z nej potom budú odoberané finančné prostriedky, keď sa budete chcieť parkovať. V první řadě nabízíme jakou variantu, jak se identifikovat jako občan vůči službám, kterými město poskytuje, který využívám. A druhá část je právě ta rychlá, jednoduchá a bezpečná platba, především bezpečná platba v bezpečném prostředí. Ať už se týká toho fyzického světa, to znamená vytáhnu platební kartu a někde fyzicky zaplatím, nebo vytáhnu svůj mobilní telefon, použiju nějakou mobilní aplikaci, která je zase propojená s mým účtem právě s číslem platební karty a provedu v podstatě tu platbu digitálně elektronicky, jak bylo třeba zmíněno právě v oblasti parkování, nebo dneska můžeme tímhle způsobem řešit i dopravní ticketing, v podstatě lístek na dopravu v rámci veřejné dopravy. Ďalším krokom bude vypracovanie štúdie realizovateľnosti, finančnej a časovej náročnosti v oblastiach, ktoré chce mesto preferovať. Pre začiatok to teda bude platba kartou pri parkovaní a kúpe lístku v autobuse. Když začneme nejakú první fázi práve třeba veřejnou dopravou sprístupniť platbu kartou v rámci veřejné dopravy, tak je to o tom, že je potřeba se integrovat s aktuálním systémem, který je v rámci dopravce, implementovat platební terminály, což je ta první základní část, která může být v řádech měsíců. Pokud bychom se pak bavili o tom vytvořit nad tím nějaký systém, který mi bude združovat více služeb dohromady, tak to může trvat rok, možná dva a více, podle náročnosti systému. Do nového systému bude muset město v počátečné fáze zainvestovat. My pomáháme městům i v rámci nějaké investice, v rámci jednotlivých řešení, ale je to o tom, že samozřejmě město musí si dopředu naplánovat, jestli to řešení je pro ně přijatelné z pohledu cenové náročnosti, jakým způsobem to bude město zatěžovat v porovnání s aktuálním stavem a v porovnání s tím, jaké benefity to přinese občanům. Takže samozřejmě některá řešení mohou být dražší a náročnější, než jsou ta stávající, ale je potřeba podívat se na to, co to přinese tomu občanovi vůči tomu, kolik to bude stát. A samozřejmě pak ideální, aby proběhlo výběrové řízení a získali jsme tu nejlepší nabídku pro město. Koncept Smart Cities je podle Evropského parlamentu klíčový pro budoucnost měst, protože umožňuje navzájem prepájat inovativní využití informačních technologií, efektivní dopravu, udržatelnou spotřebu energií a cestnou infrastrukturu.